Ty čo prejelo. Ty vole, to je Dyrinové. Jo, tam rve, ty vole. Neurbal zrcátko. Počkej za chvíli. On si tam urval u kola, ne? No tu, vole, stěrkujeme, jak se to říká. Jo, ne, hej, dívej, teď urveme ty vole zrcadlo. Ne. Jo, hej, ten vyšlu je jedný, jak si do týho.